Pane primáři. Ano? Máme akutku, doktor Schwarz se chce zabít, je na mostě. Ježiši Kriste. Takže to už plně nemusím chodit do kantýny. No to ne. Měli jsme hlášený výjezd k Sebevrahovi na mostě a když jsme dorazili, už tady byla policie. Schwarz přelez zábradlí a odmítá se hnout, jinak že skočí. Zatím jsme z něj dostali jen to, že mu utekla žena. Na cestě už je krizový psycholog, ale zkusím s ním promluvit. Nech ho sem, já jinak skočím. Bobo, pojď ke mně. Řekneš mi, co se ti stalo. Určitě to má nějaký řešení. Jasně, že to má řešení. Když tě opustí ženská, tak to má jedno jediné řešení. No jasně. Zavolat kámošům a jít to s nima probrat do hospody, ne? Já nemám žádný kámoše. Ne, jsem zůstal na všechno úplně sám. Co já, ty vole? No jo, no jasně, to by se to kecá, když ty ženský leží u nohou. Jako mě, jo. No tak jestli tady nějakou vidíš, tak já se s tebou fakt rád kamarádsky rozdělím. Bobo! Nezůstaň! Říkám ti, ne, zůstaň stát. Dobře. Mám někomu zavolat? Třeba Helu? No, ty svědě, jo, to jo, Heluš. Jo, můžeš ji zavolat. Říci, že za chvilku bude vdovou.